Znáváš někoho? Ne. Byla to stará fotka. Dostaní ty a starý nebyl. Baka, Vando, baka! Na svobodu. A vy jste taky sám. Ano, mám kocoura. Poslali mě sem. My tady máme teď trošku jiný starosti. Jestli mi rozumíte. Nevím, co mám dělat. Spí? Jak kdy? Právě docela v cajku, Alois. Ta mašina má vepředu takový jako velký prsa. Sarapesu. Lisičku, co tady děláš? Vyhrává je nacistická. Že to říká srovnat ty? S pánem Bohem, Vachku. Stojte, hajde! My se vždycky uměli zeptat. Halleluja. Halleluja.